Ahoj, přeji vám všem krásný advent. U vás už začalo předvánoční období a pro nás je to den jako každý jiný. Ale dnes mám pro vás opět milostný příběh, takže se rovnou do něj pustíme. For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of the poetry of life. Freedom. Naše hrdinové se jmenují Mohamed a Ajša. Ajše bylo pouze 15 let, když Mohameda poznala a Mohamed se do ní zamiloval na první pohled. Ovšem Ajše se vůbec nelíbil, protože ona byla strašně krásná, byla považovaná za opravdovou krásku, když to on byl malý, opotlouslý, neměl žádný peníze, ani žádný sen či jistotu do budoucna. Navíc nosil dlouhý vousy a až se prostě celkově vůbec nelíbil. A tak mu to řekla, že ho odmítá a řekla mu důvody, proč teda ho vlastně nechce. On to přijal to s takovou hrdostí a odešel. O měsíc později však Aisha slyšela od různých lidí, že se Mohamed strašně moc změnil. On totiž přijal její odmítnutí, ale začal na sobě pracovat, protože ji skutečně miloval a chtěl dokázat, že pro ní může udělat naprosto cokoliv. A tak se i stalo. On skutečně na sobě pracoval tak, aby splnil všechny její podmínky. I si našel práci, i našetřil peníze. A to je velmi dobré zmínit, že on byl pouze o 3 roky starší než ona. Takže jí bylo 15 a jemu bylo 18. Ve chvíli, kdy teda splnil všechny její požadavky, tak jí přišel znovu požádat o ruku. A Aisha byla z toho strašně moc překvapená, že to skutečně dokázal. A začala přemýšlet tím způsobem, že když to pro ně skutečně udělal, tak ji musí skutečně milovat. A tentokrát jeho nabídku teda přijala s radostí. A jejich budoucnost teda vypadala opravdu slibně. Trvalo jim sice dalších 5 let, než se skutečně vzali, než se našetřili, aby si koupili byt a vybavili ho. Ale všechno to spolu dokázali. A když se teda vzali, měli spolu 2 krásné děti v budoucnu, měli tedy dost peněz, mohli se dovolit cokoliv chtěli, jezdili na dovolený, děti chodili do dobré školy, prostě jejich život vypadal opravdu luxusně. Až na jednu maličkost, že Aisha mu neustále připomínala, jak ona je krásná a on, že není a že on vlastně jí musí být vděčný za to, že vůbec si ho vzala, protože jiná žena by s ním nevydržela. A protože to opakovala pořád dokola, tak on už toho po těch letech začínal mít opravdu dost. A tak jednoho večera, když se stalo znova tato situace a Aisha mu tuto větu opět řekla, tak jí na to odpověděl, že zítra uvidí, že zítra si vezme někoho jiného. Ona se mu vlastně vysmála do obličeje prakticky a nebyla to nějak vážně. Ovšem, druhý den ona odjela se svou rodinou k moři na den a vrátila se až k večeru. A když se vrátila, byla strašně unavená, šla se rovnou lehnout. Ovšem Mohamed šel a vlastně zavřel dveře od toho pokoje, což normálně nedělal, ale jak to udělal, tak v ten moment se až probudila, protože to bylo něco divného, něco nezvyklého a zpozornila, co se tedy jako vlastně děje. No a ona slyšela, jak on mluví s jeho kamarádem a domluvají se na tom, že on si skutečně už vybral nevěstu a že jí chce jít zítra požádat o ruku oficiálně. Když tedy ten rozhovor skončil, tak Aisha šla za Mohamedem a ptala se ho, s kým to mluvil. Mohamed samozřejmě musel v tuhle situaci lhát, řekl jí, že mluvil pouze s kamarádem o běžných věcech a v tu chvíli to Aisha nevydržela a vybouchla a řekla mu do obličeje, že všechno slyšela a že je to lhář a že se chce s ním okamžitě rozjíst. Samozřejmě to přineslo velkou hádku, která trvala hodiny a nakonec Mohamed zavolal jejím rodičům o půlnoci, řekněme, ať si pro ní přijedou. Jinak se prý neudrží a dal by nejméně facku. Až jenom máme se vyděsila, co se vlastně děje a až v půlnoci za svojí dcerou přijela. A když přijela, tak Mohamed se zbyl své věci a ten byt opustil. Kdyby vás zajímalo, kam šel, tak šel k jeho rodičům domů. Tam u nich bydlel a přespával nějakou dobu. No a protože Aisha byla chytrá, tak ona věděla, že její manžel pracuje s jednou slečnou, která se tak jmenuje Aisha mimochodem,
A tak jí zavolala s tím, že se představila, jakože je Mohamedová sestra, ne manželka, ale sestra. A že jí on, jakoby bratr, řekl, že si ji chce vzít za manželku, takže chce vidět, zda ona ho taky miluje. Na to, že ta druhá Ajša jí odpověděla, že to je veliký nedorozumění, že se nejedná o ní, ale že se jedná o její blízkou kamarádku, která se jmenuje Reda. A že už jí prý požádal oficiálně o ruku. Tak naše Ajša si samozřejmě zjistila její číslo a až když ten večer volala znova Mohamedovi a opět potvrdila, že se s ním chce rozvíst, že o to oficiálně žádá a že se to neudělá, tak zavolá tý Redě a jí řekne, že on už je ženatý, což ta Reda o tom taky nevěděla. Což Mohameda vyděsilo, jak ona vůbec o ní ví, jak se k ní dostala a tak dále. A nakonec se vlastně zastavil a nedělal vůbec nic a byli od sebe 3 měsíce. Během těch 3 měsíců každý z nich měl čas přemýšlet o sobě. A byl to Mohamed, který mu došlo, že vlastně udělal chybu, že Ajšu miluje, že on ji nechce přijít. A taky začal posílat různé omluvy, různé dárky, od čokolád až po zlato, ale Ajša to všechno odmítala a všechno mu vrátila s tím, že od ní nic nechce, že se chce pouze rozvíst. Ale protože 3 měsíce samozřejmě je dlouhá doba, tak po těch 3 měsících vlastně i jí došlo, že nechce rozbít rodinu kvůli těm dětem. A když on jí sliboval, že od toho opustí, že žádnou jinou ženu se nevezme, že ji miluje, že budou spolu zase šťastný, tak nakonec svolila k tomu, aby se usmířili a žili normálně. Takže si může zdát, že to má šťastný konec. Nicméně tenhle příběh má ještě pokračování do dnešní doby. O pár let přeskočíme. Ale během posledních pár let žili skutečně spolu opět šťastně. On už nikdy nepomyslel to, že by se žádnou jinou ženu vzal. Ale co se stalo, bylo to, že měli spolu ještě 1 dítě, takže celkem mají děti 3. A když měli to 3. dítě, tak Mohameda z ničeho nic z nadání zavřeli. Bohužel nemůžu zmínit důvod, proč ho zavřeli. To se nemůžu dovolit, ale to není pro náš příběh celkem podstatný. Ale podstatný je, že až teď v tom vězení prakticky Mohamedovi došlo, co pro něj jeho žena ve skutečnosti znamená, protože bez jeho ženy už by zřejmě v tom vězení dávno zemřel. Je to trošku jiný než u nás. Jeho žena, jeho manželka, mu musí vařit a donášet jídlo do toho vězení každý den, pořád za ním dojíždět a musí se postarat teď o všechno sama. A navíc on je nemocný, řekněme, potřebuje určité léky, které mu opět rovněž ona donáší pravidelně. Pointa je, že se nakonec oba dva uvědomili i po těch letech, jak moc jeden pro druhého znamenají a že spolu můžu zvládnout naprosto všechno. Že základem každého manželství je hlavně respekt k jeden druhému. Tak já tady skončím a teď mě zajímá váš názor, jak se vám tento příběh líbil, zda to vidíte jako pravou lásku či nikoliv, zda byste tomu muži i odpustili, či ne, kdybyste byli v podobné situaci jako náš Ajša. Tak dejte mi vidět do komentářů a budu se těšit zase příště.